Krásný večer, vážení a milí posluchači. Vítám vás u komentovaných zpráv. Dnes máme 3.3.2019 a vedle mne samozřejmě jako obvykle sedí Vladimír Kapal. Vladimíre, dovol, abych tě přivítala mezi námi, děvčaty. Děkuji. Takže, tak to je výborné. A my budeme pokračovat. Podíváme se nejdříve na zprávy z domácího ranku. Abych tak řekla, jedná se o experiment, který se pokouší paní Schillerová provést na českém národě. Jak to tak bývá, někteří ministři se pokoušejí vystavět si pomníky. Kdyby nedělali vůbec nic, udělali by zřejmě lépe. Paní Schillerová udělala návrh na změny zdravotního pojištění, které ale zřejmě neprojdou. Ministryně financí Alena Schillerová za ANO dál trvá na svém návrhu spojit zrušení tzv. Superhrubé mzdy s reformou zdravotního pojištění. Uvědomuje si ale, že s tímto záměrem narazí a pravděpodobně se jí ho nepodaří prosadit, o co jde. Podle záměru ministerstva financí by se zvýšily odvody za zdravotní pojištění ze strany zaměstnanců a zaměstnavatelů. Současně by stát přestal platit odvody za děti, seniory a nezaměstnané, tedy za takzvané státní pojištěnce. Stát by tak ušetřil přes 70 miliard korun ročně. Trvám na dokončení debaty. Cítím, že bude velmi komplikovaná, ale stojím si za tím, že ten návrh má smysl, řekla ministryně ve včerejších otázkách Václava Moravce v ČT. Zároveň připustila, že uskutečnit tento záměr bude velký problém. Uvědomuji si, že ho možná neprosadím, řekla Schillerová. Pokud její návrh, který označila za pracovní, neprojde, nedává podle ní smysl rušit od roku 2021 superhrubou mzdu. Je zřejmé, že návrh nezíská podporu politických stran. Stát by neplatil nic a tato zátěž by se přenesla na zaměstnance a živnostníky. Je to nefér, řekl Miroslav Kalousek. Tento návrh rovněž odmítl podpořit Radim Fiala za SPD a i další ministři a další členové vlády, ne vlády, ale v parlamentu z takzvaných nedemokratických stran, jak říkám, odmítli toto podpořit. Já v tomto případě také s nima souhlasím. Vladimíre, co říkáš ty na to, že by vláda hodila veškeré finance na zaměstnance a na živnostníky, tak vlastně oni by de facto platili do zdravotního systému za děti, za důchodce a za všechny vlastně státem placené pojištěnce. Podle mého názoru to je za prvé nesmysl a za druhé je to opět zaměřeno především proti těm, kteří platí daně. Tedy lidem, kteří pracují. Ti by podle paní ministryně měli platit zdravotní pojištění i za ty, kteří si to již předplatili za celý svůj život, to mám na mysli důchodce, a nebo by platili i za ty, kteří za to ještě ani nemohou, to znamená za děti. Placení sociálního a zdravotního pojištění za státní pojištěnce je jedním z mandatorních výdajů, se kterými počítá každý stát. Je to experiment, který se podle mého názoru může narodit pouze v chorém mozku. A já jsem přesvědčen o tom, že i vlastní ANO, to vidíme na ministru zdravotnictví Adamu Vojtěchovi, který se proti tomu také staví s tím, že by se zničil zaběhlý systém zdravotní péče a péče zdravotní by se stala tím pádem pro určité skupiny lidí, především o ty státní pojištěnce, nedostupnější,
tak jsem přesvědčen o tom, že to neprojde, protože se proti tomu postavila nejenom opozice, a to jak ta opravdová, nebo i ta takzvaná demokratická bloková, ale pobouřil ten návrh i koaliční partnery z KSČM, na jejich hlasech ta vláda vůbec existuje. Já se domnívám, že to je naprostý nesmysl, ale vypovídá to o jednom, Soňo. Pan Babiš, aby si zajistil popularitu, tak nasliboval hory doly a najednou zjišťuje, že v rámci očekávané blížící se hospodářské recese a snižující se výkonnosti ekonomiky nejenom u nás, ale všude v Evropě a po celém světě, protože ta krize se opravdu blíží, takže najednou nemá z čeho platit. Na druhé straně si uvědomte, že tento premiér, pokud by na toto přistoupil, tak by sebral peníze lidem, kteří pracují, vytvářejí hodnoty, a na druhou stranu by je nadále štědře rozdával všem, třeba například neziskovým organizacím. Na příští rok je ve státním rozpočtu částka 12 až 15 miliard korun na neziskové politické neziskovky, organizace, teda ne, politické neziskové organizace, například Člověk tísně a tak dále. Namísto toho, aby zatrhl tyto zbytečně vyhozené peníze, namísto tomu, aby jsme udělali soubor zákonů, jaké udělal Viktor Orbán, a nevynášeli se na dividendách peníze z naší republiky, činí to podle vlastních slov Andreje Babiše 800 až 800 miliard korun ročně. A to řekl Merkelové a řekl to Babiš. Já jsem to tady dokonce jmenula. Četla. Tak on to všechno chce hodit na ty lidi, aby se ušetřilo nějakých 70 miliard korun. Tak ať stáhne vojáky ze všech zahraničních misí. Například už před nějakým rokem jsem měl k dispozici informaci o tom, že třeba v Afghánistánu, a to jsme tam měli daleko méně vojáků, nás stojí ta naše mise denně 3 až 4 miliony korun. Jenom v Afghánistánu. A podle odborníka na vojenství Radovana Výchas z SPD, který tady o tom hovořil, tak my jsme zúčastněni na 11 misích ve světě vojensky. Takže tam by se mělo stahovat peníze a na druhé straně vytvořit takové zákony, aby peníze vydělané těmi korporacemi u nás tady zůstávaly. V Maďarsku to udělali. A navíc najednou jsem neslyšel, a ty jsi to někdy četla, o tom, že tam probleskl návrh, že by se měli u nás v České republice zdanit výnosy bank, a o tom se nehovoří. Ne, o tom se vůbec nehovoří. Stát se totiž nechová jako řádný hospodář. Myslím si, že peníze tady všude kolem jsou, ale stát je nedokáže řádně využít. Podívejme se jenom na litium, které leží, a pokud tam ležet nebude, tak Česká republika z toho skutečně bude mít minimum. Takže asi tak to vypadá, že i smlouvy a celé nastavení systému je vlastně diskriminační vůči zemím, které nějaké bohatství mají. A tak se můžeme podívat i třeba do Venezuely, kde to probíhá naprosto stejně. Tak a zůstáváme stále ještě u nás v Čechách. Podíváme se na Brusel, jak se mu nelíbí a chce nás trestat za kontroly masa, protože se nejedná jenom o hovězí, které to byla aféra, nebo je stále velká, ale v podstatě i další druhy, jako je kuřecí, které se dováží z Polska. Aféra polského masa
pokračuje. Mluvčí státní veterinární správy Petr Vorlíček včera sdělil, zpráva je ze včerejška, prosím, že polského kuřecího masa ze stejné šarže jako maso, v němž veterináři zjistili salmonelu, se do České republiky dostalo celkem 4515 kg. Ovšem Evropská komise v dopise zaslaném v pondělí českému ministrovi zemědělství Tomanovi požádala o ukončení českých opatření ke konci tohoto týdne. Komise došla k závěru, že zavedené kroky se zdají být nepřiměřené incidentu, uvedla včera její mluvčí Anca Paduraduová. Podle ústředního ředitele SVS Zbyňka Semeráda Česko výzvu odmítne. Pokud Polsko přijme vhodná legislativní opatření, která zabrání pochybení, jako je nelegální porážka nebo kontaminované maso, jsme připraveni mimořádné kontroly zrušit, řekl mluvčí ministerstva zemědělství Vojtěch Bílý. Podle něho Poláci avizovali, že do konce března přijmou kroky, kterými by se veterinární dozor měl zlepšit. Dopis komise do Prahy končí upozorněním, že pokud nebudou česká opatření zrušena, předloží komise věc do 10 dnů členským státům na jednání stálého výboru pro potraviny Evropské unie. Ten by následně mohl v hlasování rozhodnout o tom, že Česko musí přijaté kroky zrušit. Podle Semeráda bude až na hlasování členských států, zda česká opatření skončí, zatím výzva komise není právně závazná. Pokud by se veterináři rozhodli opatření nerušit, nejspíš by ze strany Evropy přišly sankce. Ministr Toman ve středu se setká v Bruselu s eurokomisařem pro zdraví a bezpečnost potravin Vitenisem Andriukaitisem. Měli by jednat o požadavcích Evropské komise na ukončení mimořádných kontrol polského hovězího masa. Česká republika neustoupí od těchto mimořádných veterinárních opatření, řekl včera Toman. Podle něho je přednější ochrana spotřebitele. Zesílené kontroly SVS nejsou podle něho zaměřené jenom na Polsko, ale celkově na dovážené potraviny. Mimořádná veterinární opatření, podle kterých se musí hovězí z Polska před uvedením na český trh na salmonelu otestovat v akreditovaných laboratořích, platí od minulého čtvrtka. Vyvolal je nález salmonely ve zhruba 700 kilogramové zásilce hovězího z Polska, kde závadné maso skončilo, veterináři zjistili do pátku. V pondělí se ale ukázalo, že do Česka bylo ze stejné šarže masa dovezeno dalších 1164 kilogramů hovězího. Toto maso veterináři postupně našli do dneška. Část z něj už byla skonzumována. Bakterie salmonely vyvolávají průjmové onemocnění. Lze je zničit dostatečným tepelným opracováním potravin. Do organismu pronikají výhradně ústy, vylučují se stolicí, případně močí. Nákaza se přenáší potravinami nebo prostřednictvím nemytých rukou. A já dodávám také samozřejmě při zpracovávání toho masa, konkrétně třeba na nějakém prkénku nebo na nějakém prostoru, existuje kontaminace dalších potravin právě přenosem rukou a nebo přímo z toho prostoru, kde bylo dřív to kontaminované maso. Takže Vladimíre. 3 věci. Za prvé, naprosto utichla informace, před časem jsme se dozvěděli, zřejmě to uniklo těm cenzorům, že do Evropské unie bylo doveženo argentinské hovězí stovek tun, o kterém nikdo nic neví. Jeho původ, že bylo dlouhodobě zmražené a tak dále. A že to teď Evropská unie dovezla. O tom se přestalo psát, to je jedna věc. A druhá věc, o problémech s dovozem polských potravin, tady už jednou byla aféra, a to když se zjistilo, že do polských uzenin, které přivážejí k nám, do supermarketu především, byla přidávána posypová sůl. Samozřejmě to je kvůli ušetření. Tento případ je třetí. A co z toho plyne? Česká republika je pro Evropu odpadní koš. Nechová se k nám jako Evropská komise, Evropská unie vůbec jako k partnerovi, ale jako ke kolonii.
a ti, kteří tvrdí, že bez našeho členství v Evropské unii bychom nepřežili, tak se mýlí. Já se obávám, že právě při setrvání v Evropské unii, pokud by se Evropská unie a postoj k těmto malým státům, jako je Česká republika, zásadně nezměnil, takže by nás tady pomaličku zamořili těmito svinství, které k nám dovážejí. Takže a vidíme ještě jednu věc. Do této doby Evropská komise vždy jenom doporučovala, teď nařizuje a hrozí sankcemi. A stále více lidí, především mladých lidí, se domnívá, že bez našeho členství v Evropské unii bychom na tom byli hůře. Není to pravda. Vy toto tvrzení vyvracejí renomovaní ekonomové, kteří tvrdí, že tomu tak není. Podívejme se jenom na Británii. Tam se snaží Evropská unie jako odstrašující příklad uvalit na Británii Brexit ohromné sankce. I ty Britové se brání samozřejmě, ale co to udělalo s kurzem libry? On stoupá, protože všichni obchodníci vědí, že jakmile přestanou ve Velké Británii platit mnohdy nesmyslná nařízení Evropské unie, no tak to prospěje pro tomu obchodu. A tak by to bylo i s Českou republikou. Žádné řetězce by neodešly. Podívejte se, my máme nejvíc obchodních řetězců na 1000 obyvatel v Evropě. Nejvíc. Lidé se u nás mají daleko lépe než třeba v Itálii, ve Francii, v Irsku. To si dneska neuvědomujeme. A je to jenom tím, že za prvé nemáme euro, které by nás totálně zničilo, a za druhé, že i přesto eurohujerství, které naše vlády, polistopadové vlády, všechny projevovaly, tak přesto jsme si zachovali ještě alespoň nějaký smysl pro pořádek a pro dodržování norem. A tak se domnívám, že pokud by Evropská unie na nás udělala sankce, tak my bychom mohli odpovědět jediným způsobem, přestat je platit a přestat do Evropské unie platit 1% HDP každý rok. A zdanit veškeré korporace u nás, aby ty peníze neodcházely. Pak bychom se vůbec nemuseli bát vystoupení z Evropské unie. Bude to ještě horší. Evropská unie bude přitvrzovat. Je to všechno v součástí dlouho připravovaného plánu, kdy má z Evropské unie pod taktovkou čtvrté německé říše být Evropa v podstatě skolonializována, zrušeny národní státy a dostali se do čistého područí Evropské komise, které samozřejmě bude pod diktaturou Německa. Protože já se obávám, že po skončení mandátu Merkelové bude tato dáma na místo Junckera nebo dalšího zvolena do Evropské komise. K tomu se ještě dostaneme. Ale k té dvojí jakosti u potravin, která je už dlouhodobá, všichni o ní ví a stále trvá, je nutno říct, že největší dopad bude mít právě na tu mladou generaci, která tak tu Evropskou unii hájí a přitom vlastně na tom nejvíce prodělá svým zdravím, protože já se domnívám, že starší občané měli tu výhodu, že měli potraviny, třeba nevypadaly tak hezky jako na západě, ale byly rozhodně zdravější. Ty normy byly u nás velice tvrdé a to v současné době není. A sami dobře víme, že se k nám sem dostává prostě šmejd. Viz třeba to maso, shnilé maso, které někde se tam válí třeba v Polsku a pak ho přivezou. No tady se díky kontrole, kterou si zmiňoval, a to je ten pořádek, který tady stále ještě přetrvává, tak díky tomu se na to přišlo. A Evropská unie stojí na straně lumpů. Jenom pro zajímavost. Kdyby platili normy, zdravotnické normy na potraviny z roku 1989, 90% potravin, které jsou nyní dovážené do České republiky, by těmto normám nevyhovovaly.
všech potravin, ovoce, zeleniny, maso, mléko, všechno, to je fakt. Proto se ty normy musely zrušit a ty, které se přijaly, tak jsou mnohem a mnohem benevolentnější k těm šmejdům. Jak je vidět, tak když se objeví zdravotně závadné maso, tak nám Evropská komise vyhovuje, co si to dovolujeme, že to kontrolujeme. Češi přece můžou sežrat každý sažer. Přesně tak. Dívej se na nás jako na podřadné občany Evropské unie, kteří jsou povinni si všechno naládovat tak, jak nám nařizují držet hubu. A když se podíváš, nebo když srovnáš, já třeba dneska jsme byli nakupovat a vidíš tam ty různé tyčinky, Mars a podobně a já ani na to nemám chuť. A co se týká tatranek a nebo dalších sušenek, když to srovnáš s tím, jakou chuť měli dřív, ještě když se nevyráběly za prvé z palmového oleje, když jsou tam různé nahrášky a tak dále, tak když se to srovná, tak skutečně ta chuť je úplně je hnusná, takže my to vůbec nekupujeme a asi o tom to je. Když to lidé tyto věci z dovozu budou konzumovat, tak prostě budou nabízet. Je to na nás, abychom takovéhle šmejdy nekupovali. Ale řekla si jednu velkou pravdu. Především mladá generace, která už má totálně vymité mozky, tak oni někteří starší taky. Tak ta to odnese nejvíc, protože my jsme ještě jedli zdravé potraviny. To už dneska pravdou vůbec není. Mluvil jsi o odpadu, tak se podíváme na odpad. Odpadový průmysl v Česku není připraven. Země zůstane skládkovou velmocí. V roce 2024 Česko ještě nepřejde na spalování, recyklaci a výrobu paliva z odpadu. Ministerstvo životního prostředí odsouvá termín nahrazení skládkování směsného odpadu na rok 2030. Informuje o tom portál iDnes. V Česku je polovina odpadků z domácnosti odvážena na smetiště. Situace zůstane zatím stejná až do roku 2030, což znamená, že obce nebudou nuceny zvyšovat současné poplatky za odpad. Víc času teď mají i investoři, aby vyprojektovali potřebné spalovny a recyklační zařízení. Podle odpadové směrnice Evropské unie v roce 2035 ze všeho objemu odpadu jenom 10% by se mělo skládkovat, 65% bude recyklováno a 25% spáleno. Pro ekonomickou motivaci se předpokládá postupné zvedání poplatku za skládkování z dnešních 500 korun za tunu až na 1850 korun v roce 2030. V současné době obce můžou přidělit 5 až 10% rozpočtu na odstranění komunálního odpadu, ale ty obce, ve kterých občané vytřídí více než 50% odpadu, můžou získat třídící slevu a poplatek zůstane 500 korun. Podle iDnes Česká republika dosud zůstává skládkovou velmocí. V zemi se třídí jen 38% a ne vždy účelně. V rámci Evropské unie má více smetišť jen Rumunsko, Bulharsko nebo Chorvatsko. Vladimíre, co ty na to? Podívejme se na jednu věc. Co je? Já jsem nedávno četl takový článek o tom, který odpady jsou nejhorší. A víš, co tam bylo jako nejhorší odpad? Pampersky. Dětské pleny, které mají poločas rozpadu strašně dlouhý. Spalovat to nelze, tam jsou jedovaté nějaké fosgeny. A to tady dřív nebylo. Dřív se používaly dětské pleny látkové, které se praly, vyvařovaly, praly, žehlily, tedy tepelně zpracovávaly a znova používaly. A my to známe oba dva. A dneska podívejme se jenom, kolik těch pampersek je. Další věc. Dříve se používalo všechno ve skle. Ve vratných lahvích. Limonády, mléko, pivo, všechno. Podívejme se dneska. Tetrapaky na mléko. Kolik se toho zpěstuje, kolik se toho... A co se s tím dělá? Já jsem sám viděl na vlastní oči, jak se vytříděný odpad
vozil na skládku a tam se to vyhovozovalo. Všechno dohromady. Vím o tom, že když se zblíží, my ty rapěč pečlivě třídíme, ale když se sbíral plasty, tak ty fabriky zpracovávající ty plasty, tak mají tolik plastů, že už to neberou, aby mohli vyrábět a recyklovat, protože jsou zaplněné. Proč se nevrátíme k tomu, co bylo osvědčené, zdravé? No, protože to je dražší. A ty zisky těch korporací by klesly. I přes neustále se zvyšující ceny by klesly. A tak podívejte se, koupíte si krabičku prášku nějakých. Dřív to bylo v takovém platíčku jenom, dneska to je v krabici jako hrom veliké. Všechno se to vyrábí ve velikých obalech. Proč? Tady je cesta. Vypadá to hezky. Ale bohužel je to skutečně objemné a zbytečně to zatěžuje životní prostředí. Jistě, přesně tak. Vem si to, že Evropská unie prodávala, nebo ne prodávala, ale vážela odpady do Číny a Čína tento příjem odpadu, které nějakým způsobem zpracovávala, tak odmítla, protože to zatěžovalo její životní prostředí. Totéž udělala i s Amerikou. Ale kam se to dává? Nebo kde skončí ten odpad? Když se podíváš do moře, kolikrát jsme viděli snímky z moře, z oceánu, jak ten odpad je evidentně vysypán právě teda do moří a je to jednoduché, hodí se to tam a nikdo to nekontroluje a skutečně to velice zatěžuje celou planetu a hlavně živočichy, kteří žijí v těch mořích. Mnohokrát jsme viděli, jak je zachraňují, jak jsou zamotáni do různých igelitů a podobně a svět proti tomu nic nedělá. A navíc mnohokrát tady u nás jsme viděli, že byl sem dovážen odpad z Německa. Takže my jsme skutečně skládkovací země, ale kolik toho odpadu je sem přiveženo? Jenom proto, že je to pro někoho výhodné a vydělá na tom velké peníze. A pak to zapálí. A pak to třeba zapálí, ano. A schoří to tady a lidé to vydýchají. Takže je to skutečně velmi nezodpovědný přístup celého lidstva. Já jsem se kdysi, bylo to těsně po revoluci, ona to nebyla revoluce, řekněme potom puči nebo potom podvodu. Zkrátka v roce 90 jsem byl pracovně v sudovkách na Kárané, kde se vyráběly limonády a tam byly mycí linky na ty flašky, které se vracely. A když jsem se s tím ekonomem bavil, tak on říkal, víte, ono to mytí nám zaměstnává lidi, ty musíme platit, bere to proud, ty linky se musí opravovat, je to nákladné na vodu, ta stojí víc a víc, takže my pomalu přestaneme vyrábět ty sadovky a limonády všelijaké a tohleto v těch sklenicích kvůli ekonomické nákladnosti a přejdeme na plasty, protože jedna plastová lahev, takovou, jakou si teďka kupujeme, tak ta nám vyjde na zlomek ceny, než jakou musíme platit při tom mytí těch sklenic, těch skleněných lahví. A tak se přešlo na plast a je jim úplně jedno těm korporacím. Mimochodem to byla soukromá firma, soukromá česká firma, ta už to tam dávno nedělá. Tak je tam nějaký sklad. Takže tak to vypadá s tím světem. Kvůli zisku těch korporací si sami ničíme svět. A Česká republika, jak si správně řekla, je jeden z největších odpadních smetišť celé Evropy. Všichni se na nás takhle koukají, všichni s námi takhle počítají a to je od jídla, od pití. Vždyť si podívejme jenom na tu hloupou Coca-Colu. U nás máme jediný, tak já nevím, jestli jediný stát, ale třeba u nás máme chemické látky v Coca-Cole, kdežto na západě se ta Coca-Cola dělá tradičním způsobem, tedy dražším. A viděli jsme to sami, když jsme si koupili
tehdy vylétěla v Coca-Coli v Německu, jak byla daleko lepší chuťově, než to, co se pije tady za patoky. No, to je ta dvojí jakost potravin a i pití, co se prodává. Kompletně všeho. Na západě a co tady. No. Je to velký rozdíl. My se podíváme do Bruselu. Tam se to totiž hemží ruskými a čínskými špiony. Evropská unie již varovala před konkrétní restaurací a tato restaurace je skutečně luxusní. Tento podnik, o kterém budu mluvit, tak tam byli diplomati bruselští varováni interní zprávou Evropské služby pro vnější činnost, která nedávno, ta zpráva unikla do německého deníku Die Welt. Luxusní steakhouse Meat je od sídla Evropské komise v Bruselu vzdálený sotva 3 minuty pěší chůze. Zaměstnanci evropských institucí a další exponované osoby tak patří k nejpočetnější skupině zákazníků v této restauraci, před kterou je varovali. Ale co je ještě horšího, že v Bruselu samozřejmě, kromě Evropské unie sídlí také velitelství NATO. Ani diplomaté v Alianci nechtěli případ komentovat. Konkrétní bezpečnostní opatření není možné blíže popsat. NATO však přijímá všechna potřebná opatření k ochraně svého personálu, objektů, počítačových sítí, konkrétních jednání, ale i misí a operací v zahraničí proti zpravodajské infiltraci, poznamenal Petr Švepeš z české delegace v NATO. Takže Vladimíre, navíc je tady ještě i nejednotnost mezi zpravodajci. Neuplynul ani týden od vydání zprávy varující před čínskými a ruskými agenty, když se v Belgii provalil skandál zasahující do nejvyšších pater vojenských zpravodajských služeb ADIF. Vysoce postaveného zpravodajského důstojníka, jeho jméno belgické úřady nezveřejnily, vyšetřují belgický parlament a federální státní zastupitelství kvůli obvinění ze spolupráce s Ruskem. Údajně sdílel důvěrné informace s ženou ze Srbska, která je ale podle kontrarozvědky ruským dvojitým agentem. Koncem ledna musel opustit svou kancelář také šéf kontrarozvědky Clement van der Bore. Čení obvinění, že zblíže neupřesněných důvodů skartoval důvěrné dokumenty. Takže já to zkrátím. Jisté jedna věc, že rusofobie a čínofobie dělá v Evropě a hlavně v Bruselu strašný zmatek a všichni jsou tam z toho auf. Co ty na to říkáš? Rozpočet Spojených států amerických na různé špiony a oni tomu říkají rozvědky a CIA 7x převyšuje rozpočet Ruské federace. Samozřejmě to svědčí o množství těch špionů, kteří jsou různě po světě. Je naprosto zřejmé, že každý stát, úplně každý stát má své špiony všude po světě. Bylo tomu tak vždycky a je tomu tak i teď. Spojené státy mají špiony ve Sovětském svazu, měli v Sovětském svazu, mají ho v Rusku. Američani mají špiony u nás. Mezi náma řečeno, vážení, všichni pracovníci ambasád na celém světě jsou špioni. Takže o čem je řeč? O tom, že se stále a stále více v podstatě připravují evropské národy a evropské státy na to, že říše zla Rusko, protože Čína je daleko, tak se tady hlavně nadává na Rusko, musí být zničeno. A těmito podobnými zprávami nás de facto připravují, až jednoho dne ohlásí, že agrese Ruska už dosáhla tak velikého rozměru, že musí proti ní být zakročeno vojensky. A k tomu to všechno směřuje. S blížící se krizí, která je stále deklarována více a více, samozřejmě i se zvyšuje právě ten tlak vůči Rusku, vytváření nenávisti, znejisťování lidí a hlavně vytváření strachu. Ale nejenom strachu. Ono je to vytváření nenávisti vůči tomu Rusku.
protože oni potřebují té veřejnosti dosáhnout toho, té míry, jako to bylo za Německa, že samotní Němci nenáviděli třeba nás, Čechy, jak jim ubližujeme, nenáviděli Poláky, nenáviděli všechno díky Goebbelsově propagandě. Dneska to je daleko sofistikovanější a propracovanější díky taky těch informačním technologiím. Takže se ta nenávist vůči tomu Rusku a vůči té Číně bude neustále stupňovat. Ale nakonec to vyústí v tom, že ti hloupí lidé v Evropě, a teď nemyslím nás, jenom Českou republiku, ale vůbec v Evropě, kteří se tím touto propagandou nechají oblbnout, tak že se jim to projeví v tom, že budou na válčišti. A podívejme se, jak to probíhá už ve sportu. Teď probíhá mistrovství, nebo dneska to snad končí, mistrovství Evropy v halové atletice, a tam sovětský, ruský sportovci nesmějí startovat. Tam startují jenom ti, jenom označení ANA, a jsou to ti, kteří se vzdali ruské reprezentace, tak ty tam jako nezávislí mohou startovat. Podívejme se na to, jak to dopadlo. 27 ruských lyžařů, kteří byli, byli sebráni z dopingu, byli sebráni menaile, nesměli startovat na olympiádě zimní, ale nezávislý švýcarský soud je osvobodil, že podle všech lékařských dokumentů, pečlivě zkoumaných, byly ty kontroly negativní. A co udělal olympijský výbor? Že je to nezajímá nějaký rozsudek sportu, soudu, že oni o sportu rozhodují sami a sankce, jak vidíme teď, na to Rusko pokračují. Je to s politickým podtextem. Je to přesně tak. Je to všechno spolitizované a všechno to směřuje, aby se v té evropské veřejnosti vytvořila vůči Rusku nenávist a byla opodstatněná potom ta vojenská agrese. Ta akce, na kterou jsi se díval, nebo jsme se dívali včera, tak to bylo halové mistrovství Evropy. Ano, halové mistrovství Evropy v Anglii. V lehké atletice. Ano. A podívej se na to, jak to nemá vůbec žádnou úroveň. Je to skutečně ochuzené o ty ruské sportovce. Myslím si, že ti, kteří vyhrají, mají skutečně ty medaile, nemají takovou hodnotu ty medaile, protože se Evropa celá toho nezúčastnila. Navíc ještě izraelské, tam byly nějaké sportovkyně nebo sportovci, což do Evropy vůbec nepatří, že Izrael. Takže všechno jde, když se chce, ale tady prostě se dělá všechno proto, aby ti Rusové tam nestartovali. Oni se ohánějí tím, že je tam státem podporovaný doping. Nikdy to nedokázali, ale tímto se ohánějí. Prostě kdo chce psa být, vždycky si hůl najde. Oni to, prosím tebe, začali, že utek jeden Rus, emigroval do Spojených států a aby se Američanům zavděčil a měl se dobře, tak protože pracoval v antidopingové sféře, tak naházel neskutečné kýble špíny na celou Ruskou federaci a tvrdil, že to je státem podporované, ten doping. A jako nejjasnějšího paradoxu si vezměme dvě tenistky. Jedna Serena Williams, Spojené státy, a na druhou stranu Šarapovová, já nevím, jak se jmenuje křestním jménem, z Ruské federace. Zatímco Serena Williams vypadá jako bobulový chlap, tak Šarapovová je tenonká jako je to hezká holka. Štíhlonká, žádný, tam není vidět nárůst valsolové hmoty. Ale dopovala. Ale Serena nedopovala. Podívejme se na ty atletky, když už jsme u toho byli. Na ty americké atlety, americké atletky. No to nejsou ženský, to jsou golemové. Takhle přece normálně se svalové hmoty nenaroste, ale nic se neděje. No a vem si to na transgendery, kteří startují za ženy. Tak to je úplně, to je výsměch. Martina Navrátilová byla první sportovkyní světově proslulou, jedna z nejlepších tenisek vůbec světové historie všech dob.
pro která první, nebo jedna z prvních, se přihlásila ke své lesbické orientaci. A všichni za to plácali, tleskali, všichni za to obdivovali a tak dále. Ale teď prohlásila, že je největší svinstvo, aby bojovali ženy se předělanými chlapy. Ona tam doslova řekla, já bych nechtěla hrát proti ženě s penisem. A co LGBT a tyhle ty různí spolky, co udělali z Martiny Navrátilové? Ejhle, udělali z ní xenofobku. Čtí na ní sír. A udělali z ní, já nevím, úplně odpad morální, jenomže řekla pravdu. No a i v té lehké atletice tam to je také. Že... Semenajová. Tak, to jsem chtěla, by si řekl. No, to je chlap jak vyšitej. A dokonce má, on je herma, ona to je, on, ona, ono. To je hermafrodit, ale má muskulaturu, to znamená, že vůči ženám má mnohem velký vě těla všeho. Takže když už jsme tady tak daleko, tak udělejme kategorie mužů, žen a předělávek. Ať si soutěží ty předělávky, nebo tyto, ona je od přírody, ona není předělaná, ta Semenajová, ale ať si soutěží mezi sebou. Je tak, to, bylo by to spravedlivé. Že? Já jsem se včera bavil s olympijským vítězem o tou Zarembou, mimochodem udělám si s ním povídání, a shodli jsme se na tom, že už nemá smysl sledovat sport. Já jsem sport sledoval velmi pečlivě, znal jsem všechny výsledky, hodně toho, ale od té doby, co už sport není sportem, ale je to soubojem chemických laboratoří, protože dopují všichni vrcholoví sportovci dopují, jenom na některé se to nesmí provalit a na některé se nepřijde, pak je to jenom o penězích, řízených korporátními firmami. Globalistické projekty jsou to. Jsou přesně tak, jsou to globalistické projekty NVO, tak jsem sport přestal sledovat, protože mě už to nebaví. Opravdu lituji tu generaci, která přijde a která nikdy nepocítí skutečnou radost ze sportu. Takovou tu ne komerční, ale skutečně, že si dokázali něco. Tak my jsme byli rádi, když jsme hráli fotbal na plácku, jenom protože jsme si ho mohli zahrát. Dneska se ten fotbal, ten sport vůbec takhle nedělá. Dneska každý chce jít do nějakého oddílu, rodiče by platili 10 000 a vidějí za tím komerci, vidějí za tím hokejisty, Jágra všichni, vidějí za tím tenisty, kolik vydělává, já nevím, Federer nebo Nadal. To je od samého začátku špatná cesta. Ne, sport je mrtev. Tak. Pierre de Coubertin se musí v hrobě obracet. Podíváme se na další zprávu. Tentokrát to vememe do Francie. Ve Francii se opět demonstrovalo. Je to už, teď nevím, jestli po 17., ale 3 měsíce se demonstruje. A i tentokrát si násilí vybíralo svoji daň. Viděla jsem video, kde ten obrněný policista, kde se tam pustil do vozíčkáře, kde mu vystříkal obličej sprejem slzným. Dále manželé, starší lidé, kteří šli po ulici, také je policie napadla. Je to skutečně hrozné, dech se tam páše. Samozřejmě, že tam byly i slzné granáty a tak dále. Ale já tady mám zprávu z Rady Evropy. Podíváme se na to. Komisařka pro lidská práva Rady Evropy Dunja Mijatovičová ve své zprávě, kterou v minulém týdnu po návštěvě Paříže zveřejnila, kritizuje policejní zásahy proti demonstrantům hnutí tzv. Žlutých vest. Podle Mijatovičové je sporné, zda jsou metody, které policisté používají v souladu s lidskými právy. Kritizovala i chystané změny zákona, jejímž cílem je ale podle tvrzení Paříže
prý chránit demonstranty. Žluté vesty protestují proti francouzské vládě a prezidentovi Emmanuelovi Macronovi již déle než 3 měsíce. Francouzské úřady by podle mínění komisařky pro lidská práva Rady Evropy měly zveřejnit detailní údaje o zraněných z pravidelných sobotních demonstrací a policisté by alespoň částečně měli také přestat používat kontroverzní zbraně na gumové projektily zvané flashbely. Těm se dostalo mimořádné pozornosti především v souvislosti se zraněním jednoho z výrazných představitelů hnutí žlutých vest, Jeroma Rodrigueze, který po zásahu gumovým projektilem přestal vidět na jedno oko. Podle francouzského ministerstva vnitra bylo při protivládních demonstracích žlutých vest od 17. listopadu loňského roku zraněno více než 3300 lidí, 2060 demonstrantů a 1325 policistů. Mijatovičová, která sama byla v Paříži při jedné z lednových demonstrací, vyjádřila ve zprávě znepokojení i nad vysokým počtem lidí, kteří byli kvůli účasti na protestech zadrženi. Je přesvědčena, že ve vazbě často skončili i zcela nevinní lidé. Zadržet někoho pouze z preventivních důvodů je však podle komisařky v rozporu s právem na shromažďování. Dalším terčem kritiky Mijatovičové je chystaný zákon proti takzvaným výtržníkům, který dává mimo jiné prefektům stojícím v čele regionu právo zakázat jednotlivcům účast na demonstracích. Nově by mělo být podle normy trestným činem také zakrývání tváře během demonstrací. Paříž v oficiální odpovědi na zprávu komisařky uvedla, že přijímaná bezpečnostní opatření mají za cíl zajistit bezpečnost protestujících. Operační podmínky policie jsou obzvlášť obtížné. Typickým rysem těchto protestů je vážné násilí páchané některými protestujícími na policejních silách, novinářích a dalších, uvedly francouzské úřady. Zároveň upozornili na rozhodnutí státní rady, která v zemi zastává roli nejvyššího správního soudu. Ta na počátku února rozhodla, že bezpečnostní složky mají právo zbraně na gumové projektily dál používat. Například na 15. sobotní demonstraci žlutých vest 23. února dorazilo podle oficiálních údajů po celé Francii 46 tisíc lidí, teda zhruba o 5 tisíc víc než v sobotu 16. února. Počet protestujících se začal zvyšovat. Chtějí vytrvat, odmítají se vzdát, nechtějí živořit, ale slušně žít. Zatím jim to prezident bohatých, jak se Macronovi ve Francii přezdívá, se svými asociálními záměry znemožňuje. A jeho velká debata situaci nevyřeší. Řečí už bylo dost. Rada Evropy je mezinárodní organizace, která podporuje a monitoruje spolupráci evropských zemí v oblastech, jako jsou ochrana lidských práv, boj proti všem formám diskriminace, rozvoj demokracie, harmonizace právních řádů, ochrana životního prostředí nebo kultury. Vznikla v roce 1949 a v současnosti sdružuje 40 zemí, včetně České republiky. Tak, Vladimíre, neslyšela jsem, že by naši představitelé takovýmto způsobem ohodnotili to, co se děje ve Francii. Ty nějak mlčí. V Evropské unii je pojem lidská práva a listina základních lidských práv a svobod pouhým výsměchem. To, o čem jsme si mysleli kdysi, že je totalita, tak toto, co se teď děje, tak to už ani nemá název. Protože člověk v této Evropské unii nemá vůbec žádnou hodnotu, nemá vůbec žádná práva. A na příkladu francouzské policie brutalita srovnatelná s gestapem a s nacistickými bojůvkami SA, tak je beztrestná a prosazovaná vedením státu. To už nemá s lidskými právy, se svobodou a s normálním životem nic společného. Tady nastupuje fašismus. A po celé Evropě. Teď se podíváme na problém severního proudu 2, tedy problému, který vzniká mezi Německem a
Ruskou federací. Německá média promluvila o nové hrozbě Severního proudu 2. Ukončení tranzitu plynu přes území Ukrajiny po uvedení Severního proudu 2 do provozu by mohlo poškodit vztahy mezi Ruskem a evropskými zeměmi, píše časopis Handelsblatt. V nedávném rozhovoru s časopisem Gazeta.ru ruský ministr energetiky Alexandr Novak znovu uvedl záměr Moskvy zachovat tranzit plynu přes Ukrajinu, avšak uznal, že Kyjev potřebuje modernizovat svůj přenosný systém. Handelsblatt v tom vidí pochybnosti o schopnosti pokračovat v tranzitu přes Ukrajinu. Novináři citují slova místopředsedy německé frakce CDU-CSU Johana Wadephula, který uvedl, že Rusko může ztratit důvěru Německa. Jestli považujeme Novakovo prohlášení za poslední slovo, Německo se může setkat s krizí důvěry, kde pokud jde o Severní proud 2, můžeme říci, že slovo Ruska nemůže být důvěryhodným, cituje politika Handelsblatt. Evropská poslankyně ze strany Zelených Rebecca Harmsová v rozhovoru pro časopis také okomentovala slova Novakova a navrhla obnovit diskuzi o projektu německo-ruského plynovodu a energetických zájmech Evropy. Politička také dodala, že Severní proud 2 údajně není v zájmu Evropy. Německá kancléřka Angela Merkelová opakovaně poznamenala, že Berlín považuje projekt Severní proud 2 za komerční, ale spojuje jeho implementaci se zachováním tranzitu ruského plynu přes Ukrajinu. Německý ministr zahraničí Heiko Maas řekl, že žádná země nezíská, pokud se německé nebo jiné evropské společnosti odmítnou účastnit. Ruská strana také několikrát uvedla, že projekt plynovodu je úplně komerční a konkurenční a neznamená ukončení tranzitu ruského plynu přes Ukrajinu do Evropské unie. Projekt Severní proud 2 předpokládá výstavbu dvou plynovodů o celkové kapacitě 55 miliard metrů krychlových plynů ročně z pobřeží Ruska přes Baltské moře do Německa. Budování nového plynovodu je plánováno v blízkosti již činného Severního proudu. Ukončení výstavby je naplánováno na konec roku 2019. Já k tomu ještě řeknu tolik, že ten tranzitní plynovod je přes Ukrajinu je starý již 50 let. A neodpovídá možnostem a natlakování, které je v současné době. Je zastaralý prostě. Dvě věci zase. Za prvé, je směšné, když západní státy, které jsou závislé na ruském plynu, stejně jako my, diktují, přes kterou zemi se má ten ruský plyn dostávat. No, vůbec se nedivím těm Rusům, že chtějí obejít Ukrajinu. Teď oni jim neustále ten plyn, který byl určen pro Evropu, kradli a neplatili ho. A to přitom dostávali peníze, velké peníze za tranzit. A já bych si jenom přál vidět, kdyby některou zimu ten ruský medvěd zařval a řekl, tak vy proti nám furt něco máte? Furt se vám něco nelíbí? No tak my vám tady přes leden, prosinec, leden, únor zavřeme plyn. Západní Evropa, včetně České republiky, by zmrzla a chcípla hladem, protože jsme na tom závislí. A ten slavný, frekovaný plyn ze Spojených států za prvé bude o 30% dražší, za druhý kapacitně to nemůžou a vůbec stihnout a za třetí je to zase podvod, protože tankery se skapalněným ruským plynem, že kvůli sankcím Američany přece můžou klidně obchodovat na rozdíl od Evropy, tak ty tankery se skapalněným ruským plynem plují do Spojených států, tam se označí cedulkou frekovaný plyn a hodí tam zpátečku. A hodí tam zpátečku přes ten Atlantik. Jenom s tím, že to je o 30% dražší. A kam těch 30% zisku bude plynout? No do amerických kapes. A o to tady přeci jde. A kdo to všechno zaplatí? No přece ti blbečci z Evropy, kteří tak nadávají na to Rusko a budou šťastní, že budou kupovat frekovaný americký plyn. Přímo až z Ruska. Ale bude stejný jako ten plyn, který byl o 30% lacinější. Vždyť je to všechno jenom americká
americký pokrytectví americké a ten svět už by to přestal žrát. A nejenom americké, ale i německé, no. Protože zásoby plynu, které byly v moři u Holandska, se skutečně zmenšují. Ta kapacita je čím dál menší. Prostě ten plyn je tam vyčerpán. No, dochází, samozřejmě. To dochází. Stejné je to i na severním pobřeží Afriky, kde tedy také oni pokrývají svoji spotřebu, ale toho plynu tam není tolik, aby se mohl dovážet do Evropy. Takže skutečně oni jsou všichni závislí na tom Rusku. Ještě a navíc takhle dělají takovéhle hloupé pózy. No, uvidíme. Oni ještě budou rádi. Zřejmě přislíbili Porošenkovi, že zajistí, aby měl něco z tranzitu přes Ukrajinu. Přitom Porošenko a Ukrajina jako taková krátila, nebo oni tam omezovali a vydírali Rusko, takže si zavinili sami tu situaci, že jako nespolehlivý partner nejsou pro Rusy partnerem. Tak hlavně oni neplatili. Hlavně oni neplatili. Je to o penězích. A tam to bylo udělané tak, že se tam šel transitní plynovod přes Ukrajinu, za kterým dostávali peníze Ukrajina. A pak byl plynovod, který byl do rozvodu ukrajinských. A protože oni za ten plyn pro ukrajinskou spotřebu neplatili, a to tak, že tam je ohromný dluh, tak začali krást ten přesný plyn, tak, který šel do té Evropy. Vzpomeňte jenom, jak tady bylo jeden rok, já nevím, jestli je to 3-4 roky zpátky, jak tady byla krize, jak jsme se báli. A bylo naše to zrovna v zimě? Nás, bylo to v zimě, samozřejmě, vždycky to je v zimě. Naše úřady nás ubezpečovaly, že máme na 30 dní zásoby vlastního plynu, ale kdyby to trvalo déle, no tak bychom byli v pytli. A proč? Tehdy se nadávalo, jak je vzikem na Rusko, ale že to zavinila Ukrajina, se neřeklo ani slovo. Zkrátka neplatila a kradla plyn pro Evropu. A kdo by si to nechal líbit? Přesně tak. Tak další. Já ještě jedna věc. Ty tak jsi říkala o tom, že v Norsku a vůbec docházejí zásoby plynu. V Holandsku. V Holandsku. Na Sibiři byly objeveny nové zásoby ropy a plynu zhruba na 150 let. Ale to musí ty amíky strašlivě štát. Ale i Čína tam objevila teďka velké zásoby, tak je to určitě dobře, že objevili, ale vzhledem k tomu, že v současné době vlastně Venezuela, která vyvážela ropu, tak měla problémy, tak vlastně Rusové navyšovali z kapacity do Číny. Ale já odbočím teďka, já tady mám připravenou zprávu, de facto je to o Ukrajině a je to o volbách z pera pana Jaroslava Bašty. Je to velice zajímavé. Já jsem několikrát ve zprávách četla o Zelenském, že je kandidátem v současné době nejvíce preferovaným na Ukrajině, ale málo kdo ví, o koho vlastně se jedná. Tak já tady to vemu zkrátka. Pan Jaroslav Bašta píše, Holobrádek sluhou lidu, tak je název článku. Přiznám se, že v době, kdy jsem sloužil v Kyjevě a sledoval vývoj ukrajinské politiky, tak jsem občas žertoval, že si mohu zřídit futurologickou agenturu, která bude s nebývalou přesností předpovídat vývoj české politiky, píše v komentáři pro první zprávy Jaroslav Bašta. Po Majdanu mě ten optimismus přešel, ale průběh letošní ukrajinské prezidentské předvolební kampaně posunul Ukrajinu do pozice země, v níž se jako v křivém zrcadle zobrazuje budoucnost evropské politiky. V ní zřejmě napříště nerozlišíme, kdy končí komediální televizní šedá realita politiky. Může za to velmi nápaditá předvolební aktivita prezidentského kandidáta Vladimíra Zelenského a jeho politické strany Sluha lidu. Pod tímto názvem se skrývá název nejúspěšnějšího show mladého komika, kterou viděl
98 milionů lidí. Její děj je nekomplikovaný. Mladý učitel Vasilij Petrovič Holobrodko se jednou do nepříčetnosti rozčílí nad zhovadilostí současných poměrů a pronese plamenou řeč, v níž tvrdě skritizuje sociální a politickou situaci Ukrajiny. Jeden z jeho žáků ji nahraje a pověsí na sociální sítě video a jeho protagonista rázem získá ohromnou popularitu a z Holobrodka, tedy pro nás Holobrátka, se stane úspěšný tribun lidu. Popularity seriálu si povšiml významný ukrajinský oligarcha s velmi temnou pověstí Ihor Kolomojský, který se upřímně nesnáší se stávajícím ukrajinským prezidentem Petrem Porošenkem. Zdá se, že si mladého komika najal, aby si se svým kolegou spolu oligarchou vyřídil staré i nové účty a křivdy. Založili politickou stranu jménem Sluha lidu a Vladimír Zelenský svou předvolební kampaň postavil na konfrontaci s prezidentem. Proto neustále slibuje, že Petr Porošenko jako ten největší zloděj skončí ve vězení. Nedávno dokonce v jedné ze svých show prezidenta docela realisticky pohřbil. Pokud jde o reálné politické sliby a program, tak Sluha lidu paradoxně usiluje o mír na východní Ukrajině. Slovo paradoxně používám proto, že jeho promotér Ihor Kolomojský patřil k těm, kdo občanskou válku zahájili. Dokonce má svoji soukromou armádu a podporuje nacionalisty z praporu Azov. Zpočátku chce Zelenský dosáhnout zastavení palby na Donbasu, rozhovory s představiteli Ruské federace. Zdůvodňuje to potřebou ukončit vzájemné zabíjení a zachránit lidské životy. Jednání o skutečném míru podle něho začnou, až se za jednací stůl posadí Ruská federace, Spojené státy a Velká Británie. První kolo ukrajinských prezidentských voleb proběhne 31. března a je docela pravděpodobné, že ho Sluha lidu a Kolomojský vyhraje. Zvítězí-li i v tom druhém, asi bychom měli přemýšlet, dle jakého televizního seriálu budou probíhat naše příští volby prezidenta. Napadá mě Hrapl, případně Most. Máme se nač těšit. Tolik od Jaroslava Bašty. Jaroslav Bašta je velmi moudrý muž. A v podstatě nám tady jasně alegorii ukázal, jak to v praxi funguje. Takový oligarcha si najme někoho, komika, a udělá z něj hvězdu politickou a z naprosto neznámého člověka, a teďka hovořím o slovenské největší kandidátce na prezidentku, Čutajová, nebo jak se jmenuje? Čufovišová, nebo? Ne, Čutajová, nebo tak nějak. Já to ani nevím, protože jsem ji v životě neslyšel, neznal, neviděl. A takhle se dělají kandidáti, takhle se blbne veřejné mínění. Jmenuje se Čaputová. Čaputová. Jsem to říkal, já jsem se čutnoutý, tak Čaputová. A takto se vytvářejí právě prezidentští kandidáti. Takto byl zvolen Kiska a jestli bude tato dáma zvolená, tak Bratia Slováci, mi vás bude velmi líto, protože ona je tvrdým podporovatelem migrace. Tak když se takhle dají vytvářet zpěváci, kteří neumějí zpívat, proč by se takto nemohlo vytvořit prezidentský kandidát? Ano, mluvíš zřejmě o té známé, kdysi známé sásce dvou producentů. Kratochvíl a ten druhý byl, nevím ani jak, už je to dlouho, který se vsadili, že z naprostých neznámých lidí udělají hvězdy. Jeden si vybral Čákovou, druhý si vybral toho Maxu a opravdu z obou dvou udělali hvězdy. Samozřejmě skončil ten souboj těch producentů, no a ty hvězdy ztrácely lesk. Že jo? Takže takhle jako se dělají zpěváci. Letí nahoru a rychle zhasne. Tak takhle se dělají i politické hvězdy. Je to smůla. My jsme byli výjimkou, Česká republika, protože i tenhle ten náš, teď nechci použít žádné ošklivé slovo, řeknu národ, který neustále preferuje člověka, myslím, v parlamentních volbách a jeho hnutí, které jde proti zájmům lidu, je to jenom pro jeho osobní firemní zájmy,
tak přece jenom se zmátořil dvakrát a v přímé volbě zvolil prezidenta, který se vymyká. Toho nikdo neudělal, ten už byl. A i když má chyby, i když dělá věci, které, se kterými nesouhlasíme, tak z těch, kteří jak v první volbě, tak v druhé byli, tak nikdo nebyl lepší než on. No, bohužel. Bohužel. Můžu říct. Takže to by bylo asi. Takže jsme zhodnotili i předvolební situaci na Ukrajině a je to zajímavé. Jsem zvědavá, jestli my budeme mít také nějakého takového kandidáta. Je to klidně možné. Prostě o ně totiž chybí lidé. Ano, osobnosti. Tak, tak vážení a milí posluchači, my jsme se dobrali do konce dnešních komentovaných zpráv. Tuto první neděli v měsíci březnu, tedy jarního měsíce. A protože už je to všechno, tak se s vámi loučíme. Ještě vás pozvu na dnešní načtený článek od Petra Žantovského a také na zprávy bleskové, které jsem vám načetla, jsou samozřejmě od Terezy Spencerové, která v současné době dlí v Sýrii, tak aby si ochutnala, jaká tam je skutečná situace, protože není na to, když se člověk s tím přímo, když se toho dotkne v tom místě, jinak je to všechno zprostředkované. Takže jí přejeme, aby příjemný pobyt a aby získala co nejvíce informací. To teda k dnešnímu večeru ještě jsem upozornila na pořady, které vás čekají a zítra vás určitě pozvu nebo zvu vás přímo na pořad nad dopisy diváků. Posluchačů. Teda posluchačů. Děkuji ti, Vladimíre. Já už jsem bude opravdu závažný. Já jsem si to nemohla odpustit. Je to, já bych to býval řekl sám, kdyby jsi neřekl tak jsem ti tak trochu přihrála. No. Bude to opravdu velmi vážné, velmi, velmi vážné problémy se budou řešit a mohu říct, že v podstatě jsou to problémy, které se mě osobně dotýkají tak velice, že by to mohlo znamenat konec Svobodného rádia. No, já si myslím, že to mohlo. Mohlo, ale nebude to v žádném případě, protože my nejsme lidé, kteří háží flintu do žita. Já nehážu flintu do žita, ale říkám si, jestliže máme takovéhle posluchače. Ale my máme dobré posluchače. I takovéhle posluchače. Ale i takové také, samozřejmě. Tak se na to klidně krajcvajc můžu vykašlat. A budu si užívat důchodu. To, tak dobře. Tak já jsem o tom asi neměla začít mluvit, protože... Bude to v pondělí v 17 hodin a bude to opravdu pořad na ostří nože. Dobře, ale ráno je vždycky moudřejší večera, takže zítra uslyšíte zajímavé informace. Prostě si to nenechte, já nebudu napovídat už víc. No a to tím pádem já jsem skončila. Vladimíre, ty už asi taky, už toho máš dneska dost. Dlouho jsem mluvila, bylo to moc pěkné, oba dva pořady jsme poslouchali a moc se mi to líbilo. Takže tím já se s vámi, vážení a milí posluchači, loučím a přeji vám, jak jsem říkala, kromě toho, co jsem říkala, i pěknou noc. Dobrou noc.